Jsem knedlík a jdu do sněhu. Jsem košík a jdu do sněhu. Jsem byl navždy stvrdým. A jdu na sněhu. Zdravím. Tak já si žádná kvůli nebudu, jo, protože jsou teplej, vole. Ale Jo, taky jdu do to sněhu, je takže aby se neřekl, jak se taky vysleču, jo. A počkej, do sněhu, jo. Můžeme. Je tam zima, minus 10 stupňů, jo, takže to trošku. A vole, jestli tohle nebude mít aspoň, vole, 30 lajků, pičo, tak si zruším Facebook, vole, fakt bez prdele. Můžem začít, vole, já už tady natáčím, vole. Je to vlog, jo, kdyby vás to zajímalo. Deňo, pojď sem. Tome, chytni ho. Ne, ser na to, ty jsi ožralý. Máme tady novýho člena. Novýho člena. Novýho starého člena. Je to Morka. Dělejte, jako patří do naší skupiny. Vidíte to, že patří do naší skupiny. Branavka, Dušan. Je to jasný tady, jako. Předáváme kameru. Hoši, napijem se. Napijem se vody, jsme přece sportovci. Ne, pojď. Já to nejsem. Tam to je. Nevadí. No, taky. Můžu? Skáč. Jumpuj. Jumpuj. Pozor, skáču. Hej. Jumpuj. Moka ti neskočím na hlavu. Tam máš tu flašku. Já ti ji pak podám. Kdo na mě hodí koulu, dostane pade, vole. Piča, tam telefon, mrtký! Dneska mám telefon! Já to mám telefon, do piči! Já tam svědčovím